nám to práskneme, protože Ondra tady není, jo. Já to musím říct, umíš malinko, když tak piano, máš piano, tak piano. A to je přesně ono. A ta písnička, kterou vám zahrajeme, je vlastně taková Ondrova svatební, protože on ji napsal pro svoji manželku a já jsem mu byl za svědka na svatbě a zpívali jsme jí to tam jako překvapení na té svatbě. Takže já si nejsem jistý, jestli nevěsta byla dojatá k slzám, anebo si říkala, teď se rozmažu celá, to je kokot třeba. Ale doufám, že ta první varianta platila. Písnička se jmenuje V síti štěstí. Natočili jsme, ještě ti o toho budu mluvit chvilku. Mě to baví docela, jak se slyším, tak se dá poslouchat. Natočili jsme videoklip. Bylo minus 10 stupňů, točili jsme ho venku. A vidím, že vás to hodně zajímá, hodně dáme Pavla, takže já bych začal zpívat docela rád. Jsi mé druhé.